Kravařích proběhlo školení v rámci projektu Bezpečnost bez hranic. Město Kravaře získalo finanční podporu z operačního programu přeshraniční spolupráce Česká republika a Polská republika. A je to z fondu mikroprojektů v Euroregionu Silesia a projekt má název Bezpečnost bez hranic. Školení bylo určeno pro všechny, kteří se mohou dostat do krizových situací, při kterých je ohrožen lidský život. Téhleté akce se zúčastňují jak občané na straně české, tak i na polské. Vzniklo to ve spolupráci s městem Ratibor. Toto školení mělo poskytnout všem posluchačům základní informace o první pomoci. Jsou tu zástupci městské policie, jednotky sboru dobrovolných hasičů, dále tady jsou zaměstnanci akvaparku a zámku Kravaře a to má přímou návaznost na to, že v rámci projektu jsme získali nákup nebo možnost nákupu 4 kusů defibrilátorů, to jsou vlastně přístroje, které umožňují srdeční výboj a vlastně vedou toho záchrance k tomu, jak má správně postupovat při srdeční masáži. Veškeré poznatky byly prezentovány školeným pracovníkem a názorně demonstrovány pro lepší pochopení. Tento projekt však touto akcí nekončí. Pokračování to má, jsou dva cykly nebo dva kurzy pro laickou veřejnost. Celkově by se mělo zúčastnit těch kurzů u těch profesionálních záchranců 48 osob a u té laické veřejnosti bude se účastnit těchto aktivit 40 osob. Všechny tyto události jen podpoří česko-polskou spolupráci mezi Kravařemi a Ratiboří. Takovým dalším výstupem celého toho projektu bude vydání propagačních materiálů a kromě nějakých těch propagačních předmětů bude doloženo k tomu karta první pomoci a brožurka první pomoci, což si myslím důležité, aby se to dostalo do podvědomí občanů. Navíc koncem roku by měla být podepsána mezi představiteli města Ratiboře a Kravaře dohoda o spolupráci při krizovém řešení situací, které by mohly nastat. Z Kravař Markéta Jiníková. Já se budu snažit samozřejmě.